Čaute lidi, tady Fairfire, dneska u druhého kandidáta. Je to Medal of Honor Allied Assault, taková starší hra, jo, je to z roku 2002, takže je to hodně staré, přiznávám. A takové ty novější, to si nechám na potom. Aha, jo, ten byl se mnou dobře. Tak tady mám takový krátoučký výstřížek, takový gameplay, malinký krátoučký. Abych věděl, jestli vám to líbí tady to nebo ne. Mně se teda docela jakože líbí, no tak je stará a prostě jak to vypadá, docela dobré jako. Já musím přebíjet. Vypadá jako vystřel po mně. Tak, dobře. Jo, takže, jak už jsem říkal, tohle je druhý kandidát, jo, zní fajně. Jak kdybychom volili prezidenta, kterého taky volíme, no já sice ne, protože mě jenom 14. A tak 4 roky bude. A tak proč o tom vůbec mluvím, že? Tak jo, to je takový ještě to dojedu tady kousek. Ježiš, taky buk. Co ty si stojíš? Kam jít, já to neznám. Já to nebydlím. Jo, tak. Aha, check the door. Jaké door? Tyhle door? Ne, to nejsou ty správné door. Tak tyto door. To taky nejsou ty správné door. Aha, tyhle door. Pojď to. Dobře. To jsme ničili a tady toto mám... Bude mi to ještě samo otevřít. O, to má za brýle. Jak můj dědeček. Je tady někdo? Není, malý tak situace si uklidnila. Tak jo, to je vlastně tak všechno z dnešního kratoučkého, nevím jestli 3minutového, nevím teďka. Prostě krátkého let's play. Díky, že jste se dívali, jak už jsem první kandidát GTAčko, druhý kandidát Medal of Honor Allied Assault. Jo, ještě jsem nezmínil, že k této hře mám všechny datadisky, no byly jenom 2. Já je tady mám vedle sebe a datadisk Medal of Honor Allied Assault Sparhead a Allied Assault Breakthrough, nebo jak se to čte, nevím. Takže bych natočil po případě i ty datadisky, kdyby byla tato hra zvolena. Tak jo, díky, že jste se dívali a během 2 dnů se můžete těšit na další video, čaute.